Vítej v Unleash, podcastu pro všechny, kdo chtějí komunitu a podporu na této jízdě životem se všemi změnami, transformacemi, kterou přináší. Proto se vydej na cestu k sobě. Naše realita je odraz našeho vnitřku. A tak si pojď budovat pevné jádro schopností, zdravých návyků, vědomostí a hlavně radikální sebelásky. Dovol si zdraví skrz všechny vrstvy těla. Mindset, emoce, to fyzické tělo i duševní. Pojďme na to. Ahoj, vítám tě v další epizodě podcastu Unleash a dnes tu mám tu velkou čest přivítat ženu, která vám otevře oči, tělo, mysl, duši a zahraje trošku na struny vašeho srdce. Její Denisa Říha Palečková, která se věnuje od roku 2002 tématu sexuality, intimity a naplněných vztahů. S Denisou jsem ani nevěděla, že vlastně co nás v tom podcastu tak nějak čeká, já ráda objevuju hosty vlastně s váma. Ale mým záměrem bylo prostě přinést tohle téma do Unleash, protože jestli mě znáte a zajímáte se o ty samé věci tak nějak jako já, tak víte, že to napojení na tělo, na tu ženskost, na tu sexualitu, na tu intimitu hodně souvisí i s tím, jaký život žijeme. Je to důležitý nejenom pro naše vztahy, ale vlastně i pro naše tvoření, pro manifestace, pro kvalitu našeho života. Takže o tom se s Denisou bavíme. Denisa se teda už přes 20 let tomuhle tématu věnuje a jak uslyšíte, tak vlastně je to opět příběh někoho, kdo byl na úplný vlastně druhý straně břehu, když to tak řeknu. Byla hodně v té maskulinní energii, byla hodně odpojená od emocí a jak sama říká na prvních kurzích a vlastně zážitcích i třeba při tantrických nějakých rituálech, pozorovala. Pozorovala, protože nevěděla, jak cítit, nevěděla, jak se napojit na tělo, byla hodně v té mysli. Takže proto vím, že to hodně s váma bude rezonovat, protože jste podobně jako já, možná kdysi hodně odpojený od toho těla, od své sexuality, od svých požitků. Takže s Denisou probereme vůbec vlastně ten návrat k té sexualitě do toho těla. Dozvíte se, že vyrůstala v podstatě bez táty, je tam pro ní i velmi silný téma tý silný ženy, ta, co prostě všechno zvládá, takže se pobavíme i o nějaký možná extrémech toxické nezávislosti nebo produktivity a jak tohle téma vlastně vnímá ona a i vlastně jak to pozoruje skrz ty svý předkyně, když to tak řeknu. Pobavíme se o tom, co je sexuální a asexuální komunikace. Dozvíte se, jak moc je důležitá ta asexuální komunikace pro ženy a to proto, protože my jako ženy máme to srdíčko v srdci a muži i vlastně podle nějakých východních filozofií a toho, co nám Denisa řekne, prostě v genitálích. Takže to máme jinak. Takže dozvíte se, co je asexuální komunikace, dozvíte se, co je potřeba pro plnohodnotný vztah, naplněný vztah, co je důležitý nezapomenout i kultivovat ve vztazích, když třeba právě se staneme matkama a jak moc vlastně je důležitý o ten vztah pečovat, protože jinak to může dojít k nějakým prostě rozvodům, extrémům a zapomenutí. Dozvíte se o tom, nebo poslechnete si to, že mužská kognice skutečně nestačí v nějakých věcech, že racionálně něco vědět nestačí, že je skutečně důležitá ta ženská linie v tom, to ženské tělo, to napojení na sebe. Pobavíme se i o traumatech jako takových, o traumatech i při porodech, o traumatech, prostě, které je třeba zpracovat, jinak zase to může mít vliv na tu kvalitu vztahu. Taky se bavíme o hlasu a zvuku pro zdravý život i sex a mnohem, mnohem víc. Takže pokud vás sexualita zajímá, pokud jste odpojený od těla nebo se chcete i napojit víc na tělo, pokud chcete kultivovat lepší vztah sami se sebou, pokud chcete manifestovat v životě, pokud zkrátka chcete žít naplněný život a i ty vztahy, tak tohle je epizoda pro vás. Takže v této epizodě to bude nadupaný o sexualitě, intimitech a mnohem, mnohem víc. I třeba to, co je málo sexu, co je hodně sexu,
klíč je nějaký pro ten vědomý, naplněný vztah a mnohem, mnohem víc. No a než se vrhneme do epizody, tak jenom bych ráda připomněla, pokud posloucháš podcasty, přináší ti hodnotu, tak určitě nezapomeň odebírat, nezapomeň dát like a subscribe. A mám tu pro tebe ještě jednu další pozvánku. Tahle epizoda vychází, myslím si, ano, 6.1. A to už je skoro týden, co jsem otevřela Unleash Becoming. Unleash Becoming ke mně přišlo jako kdyby všechny ty roky, co jsem dělala se sebou, na čem jsem pracovala a čím jsem provázala ženy, se dalo dohromady. Je to prostor, který si mě volal, ať ho vytvořím, a je to prostor pro novodobí ženy. Je to prostor, stejně jako chodíš do gymu, tak nezapomeň, že máš 4 těla. Nezapomeň, že máš to mentální, fyzický, emoční i duševní. A my často se soustředíme jenom na to fyzický. Často máme subscriptions na nějaký yoga, prostě platformy, cvičící platformy a tak. Ale zapomínáme na to, že jako ženy to často chceme jinak. A pokud tě zajímá to, jak žít vlastně život v tom novém paradigmu, v té nové hustle culture, kde je požitek nad stresem, kde je požitek nad vyhořením, kde je napojení na tělo, kde je ženská intuice, kde je ženská hojnost, manifestace, business, cokoliv, co chceš si v životě vlastně vytvořit, jak chceš žít, to je možný pouze, pokud o sebe i správně pečujeme. No a tak jsem vytvořila prostor Unleash Becoming. Přesně pro tyhle ženy. Ženy, které cítí, že chtějí od života víc, které chtějí do těla, které se chtějí dál poznávat, které chtějí otvírat témata, které jsou možná tabu, které o sebe chtějí nechat pečovat a žít s regulovaným nervovým systémem, navyšovat kapacitu žití a tím i přijímání, nesabotovat se a jít prostě si pro ten život, který je skutečně jejich, když žijou sebe bez limitů. Takže tohle je Unleash Becoming prostor, kde získáš aktivace svýho já. A jaký? Tak, máme aktivaci, kdy každý měsíc získaneš ode mě masterclass, nabombenou masterclass na různý témata, který tě posunou dál. Od manifestace, ženské energie, sebevědomí a dalších témat, které jsou důležitý pro to, abychom žili sebe, abychom se nesabotovali, abychom tvořili, abychom se cítili jako ty fucking queens, co si i bez limitací a bez nějakých výčitek prostě sednou na tu prdel a dovolí i přijímat, co jsou zdravě nezávislí, ne toxicky nezávislí, co mají hojný vztahy, hojný životy a mnohem víc. Dále získáš aktivaci na svoje tělo skrz jogu, která tam bude, a i kdybych ji mohla učit já, tak ne, mám tam svoji soul sister Mariku Komárkovou, která pro nás každý měsíc bude dělat jogu, meditaci, napojení na sebe. Další aktivace je to, že budeme mít WhatsApp skupinu, protože jsem cítila, že stejně jako já na své cestě jsem se často cítila sama a je jednoduchý vlastně sklouznout zpátky a zůstat na nějakém místě, zůstat v komfortní zóně, tak je důležitý se obklopovat ženama, který chtějí to samý, který cítí to samý volání, který od sebe, od života chtějí víc a nechtějí se limitovat. A jelikož jsme průměr 5 až 8 lidí, kterýma se obklopujeme a nečasto je máme možná v tom fyzickém světě, tak si je můžeme vytvořit online. Takže budeme mít skupinku, kde tě dál budu aktivovat, podporovat, budeme sdílet, najdeš své soul sisters a mnohem víc. Další aktivací bude to, že tam bude samozřejmě embodiment, protože nic se neděje, pokud to nestělesníme. A i v této epizodě se dozvíš, že kognice, mysl nestačí, musíme jít do těla. A to je můj Unleash Breathwork, takže vlastně dneska už vidím, proč si mě ten breathwork tak moc volal a proč jsem ho začala zahrnovávat i do svých programů. Takže budeme regulovat tvůj nervový systém, budeš navyšovat jeho kapacitu, napojíš se na tělo, na svý autentický já, dovolíš si cítit a mnohem víc. No a navíc tam získáš další bonusy, jako různý krátký vizualizace, krátký dechový cvičení na regulaci, expanzi nervového systému a tak dále. A mimo to, někdy masterclass povedu já, někdy i hosté, a mimo to Denisa bude jedním tím hostem, kterou vlastně tam budeš moc zažít. Takže neváhej se k nám přidat, je to roční vlastně takový závazek sama sobě za
jednu večeři ve dvou, ve třech, kterou si dopřeješ měsíčně, a to je k nezaplacení. Takže všechno tohle dostaneš za úplně minimální investici a zůstane ti to na věky, když to tak řeknu. Budeš v členské sekci, kde budeš mít tyhle ty aktivace a mnohem víc. A pokud se přihlásíš do 11.1., tak navíc si nenecháš ujít i tu akční zavádějící cenu. Takže nenech si to ujít za tu cenu, co je teď, než po 11.1., takže 12.1. stoupne. Takže mrkni do popisku, přidej se k nám a zažij svůj rok Unleash Becoming, svůj rok expanze, svůj rok jemnosti, ale i síly, svůj rok, kdy jdeš víc do ženství, do sebe, svůj rok, kdy si dovolíš všechno, kdy se přestaneš limitovat, kdy pochopíš svoji cykličnost, kdy budeš mít podporu během toho, protože stejně jako žena, každý měsíc máš svý cykly, i rok má svý cykly. A proto chci provázet ženy celý rok, protože jsem zažila, co to je, prostě mít ty nahoru dolů. A tohle to všechno vlastně jsem sbírala z různých míst, od vědomého pohybu, napojení na sebe pro regulaci nervového systému, pro nějaký kurzy a to na expanzi mý mysli a sebe, pro komunity, ve kterých jsem byla virtuálně, abych vlastně ty cykly prošla. Tak tohle to máš teďka na jednom místě ode mě. Takže připrav se a dej klik, aby ses mohla taky k nám přidat. A ráda tě tam přivítám, protože tohle to je začátek něčeho naprosto revolučního. Tak jo, a ještě jsem vlastně chtěla říct, představ si to jako svůj online prostě gym, wellness a tak dále na jednom místě. No, už to nebudu zdržovat. Podívej se sama a zároveň pojď si poslechnout expandující epizodu do ženskosti, sexuality, intimity s Denisou Palečkovou. Tak jo, užij si epizodu a dej nám vědět, jak se ti líbila. Okomentuj a nezapomeň sledovat na YouTube, protože tady jedeme dál a dál a upgradeujeme. Tak jo. Tak, vítám vás všechny v další epizodě podcastu Unleash a dnes tu mám skvělou hostku a tou je Denisa. Takže Deny, vítám tě tady a těším se, jaký smyslný a nápomocný téma tady spolu rozebereme. Děkuju za pozvání, moc se těším. Tak jo, pojďme na to. Ty se a všichni z úvodu můžou vědět vlastně, čemu se věnuješ, ale jak vždycky říkám, většinou předáváme to, co si sami prožijeme. Takže vůbec než se dostaneme do toho téma sexuality, intimity, kdo jsi? A zajímal by mě i kontext toho, jak jsi vyrůstala, co tě nejvíc vlastně formovalo jako člověka. Mm-hmm. Určitě, to je moc hezký. Jo, já ráda začnu i tím svým příběhem, ale ty se mě ptáš i jak jsem vyrůstala, tak já to vezmu trošku historicky. A já jsem vyrůstala sama s maminkou. Moje maminka byla samoživitelka. A moji rodiče se rozvedli už, když mi byly 3 roky, ale ten vztah vlastně začal být problematický v podstatě už hnedka po mém narození. A i když se rozváděli ve 3 letech, tak myslím si, že už jakoby ještě předtím spolu vlastně nežili, že měli oddělený pokoje v tom našem bytě, tak to já si pamatuju, že táta bydlel vlastně v jiném pokoji, kam já jsem se v podstatě bála chodit, protože on byl taky takový, že se rád i napil a já si ho pamatuju, že v té době býval takový jako agresivnější, takže jsem z něj měla respekt a vím, že i do toho jeho pokoje jsem si vlastně netroufala chodit, jo, byť to byla součást naší domácnosti. Tak to jsou takové moje nejranější vzpomínky. No a potom já jsem tátu vlastně většinu svého dětství a dospívání neviděla, kromě nějakých chvíle, kdy se u nás ve škole natáčelo a on celý život pracoval u filmu jako osvětlovač. A já jsem v těch 9 letech, nebo kolik mi to bylo, 9 myslím, no, tak on vlastně jako přišel s tím filmovým štábem tam taky natáčet. A já jsem si říkala, to možná bude on, a teď jsem si ale jako nebyla jistá, ani nějak jsem ho jako neoslovila, protože jsem si jednak nebyla jistá, jednak jsem byla stydlivá, ale pak jsem zjistila jako, že jo, že to byl on. No a pak jsme se nějak víc viděli, až když už jsem byla na střední škole, bylo mi nějakých 16, 17, a víceméně ten náš vztah byl opravdu velmi sporadický a o něco víc jsme se začali vídat až po maminčině smrti, která teda zemřela v roce 2009, což ještě nebyl úplně ten spouštěč, tam jsme se potkali taky na pohřbu, ale až když se narodili potom moje děti, mý kluci. Jo, takže Pedro, ten se narodil v 2014 a vlastně když se teda můj táta stal dědečkem, tak to byla taková ještě jako řekněme další příležitost
ten vztah trošku oživit. Takže teď jsme, že se vidíme párkrát do roka. Tak to jsem tam, takhle mi šla ta linie toho táty. No a moje dětství bylo, určitě mám vlastně z maminky takovej ten obraz té schopný ženy, která všechno zvládne sama, což se táhne i naší rodinou. Babička byla taky taková jako silná žena, ale vnímám, že to není jenom naše osobní téma rodový, že to je zkrátka velmi silný téma v naší společnosti, že jako žijeme tu společnost těch silných žen, který všechno sami zvládnou, což se propisuje do vztahů, který se o něco později pak staly i mojí profesí. No a já vlastně vlivem toho svého dětství jsem měla jinak docela hezký dětství. Jako s maminkou jsme měli moc hezký vztah a velmi ráda na ní vzpomínám. I si říkám, jaká by byla babička, která bohužel svoje vnoučátka už nikdy nezažila. No a já jsem potom v tom dospívání právě i někdo pronesl takovou poznámku, jako že jsem pěkný macík, a to pro mě byl impuls, že já jsem tehdy začala hubnout, takže jsem si prošla fázi anorexie a potom bulimie, což je jako vlastně velmi silný impuls toho oddělení se od svých pocitů a od svého těla. No a v podstatě to, jak se napojit znovu na svoje tělo a na svoje pocity, to je dneska z velké části mojí profesí. Já jsem ve 20 letech, když už jsem byla v takovém prvním dlouhodobém vztahu, tak jsem si říkala, no, jako ten sexuální život, ne, že by to bylo špatný, ale dobrý to taky není, tam přece musí být něco víc. Jo. Pamatuju si, že jsem měla takový velký očekávání, že přece ten sex by měl být něco krásného. A musím říct, že to bylo takový možná moje štěstí, že já jsem vždycky od vztahu očekávala, že budou dobrý a že sex bude dobrý. A vlastně jsem ve svém životě vždycky měla dobrý vztah a ve výsledku pak i ten dobrý sex. Ale v těch 20 to bylo takový, jako že OK, tam přece musí být něco víc. Tak to pro mě byl takový impuls, že jsem pátrala co a jak. A tehdy to byly 90. let a tady se začalo otevírat to pole seberozvojových seminářů. A já jsem tehdy vyčmuchala letáček, že to ještě nebyl internet, takže jsem vyčmuchala letáček v knihkupectví takový jako duchovní a osobně rozvojový literatury. A tam byl letáček, na kterém bylo napsáno ochutnávka tantry. Byl to 3hodinový večer. A já jsem z toho nějak pochopila, že díky tomu bude zlepšit i ten sex. A tehdy jsem říkala tomu příteli, hele, pojď tady, tady jsem našla tohle, to by mohlo být dobrý. Jemu se to taky líbilo. Šli jsme spolu, líbil se nám ten společný večer, kde byly nějaké koukání do očí, kontaktní cvičení, trochu doteku, bejt v přítomnosti, bejt jeden s druhým. No a my jsme pak pokračovali dál. My jsme jeli na víkend, potom byl týden. A pak z toho byl první dvouletý výcvik tantry tady v České republice. A musím říct, že to pro mě byla taková, řekněme, jako záchrana ve smyslu návratu k sobě. Samozřejmě na těch kurzech jsme se neučili jenom o sexu, ale byl to, jak říkám, ten návrat k sobě. A my jsme tam procházeli jak věci, které se týkaly dechu, doteku, práce s tělem, práce s masáží a tak dále, tak tam ale probíhala hodně i terapeutických témat, včetně takového návratu do dětství, dosycování těch nenasycených dětských potřeb a uvolňování pocitů. Já jsem byla hrozně vzdálená svým pocitům v té době. Si pamatuju, že jsem procházela ty kurzy a teď tam jako lidi, že většinou, když se začne práce s tělem, tak se aktivuje prožívání. Já si pamatuju, jak tam lidi třeba brečeli nebo byli různě expresivní, třeba i jako křičeli. A já jsem jim normálně záviděla, že oni něco cítí, protože já v té době, kdy jsem začínala, já jsem se dívala, já jsem necítila nic, já jsem byla do takové míry odpojená od toho svého prožívání a vlastně jsem věděla, že potřebuju cítit a bylo mi to líto, že nic necítím. A taky si pamatuju, že jsem z těch víkendů se vždycky vracela a pak týdnu taková jako úplně strašně unavená psychicky, fyzicky, ale současně jsem cítila, že to je dobře a že se něco děje dobře. A skutečně postupně se začalo aktivovat i to moje cítění, jo? Vlastně ten návrat do těla a návrat k mým pocitům a dneska se dojmu prostě na první dobrou. Mám slzy v očích. Dneska ráno jsem si četla nádhernou referenci na náš výcvik Cortex, což je taky práce s tělem a s masáží a úplně
jsem se jako dojala prostě k slzám, takže dneska jsem citu plná, ale vím, že tehdy to tak nebylo, i když je to pro mě pomínka, ale myslím si, že to je taky důležitý pro někoho slyšet. Takže to byla taková moje velmi důležitá cesta, skrz kterou jsem se opravdu vracela k sobě, k tomu, abych cítila sebe, svoje pocity a svoje tělo. No a pro mě vlastně na tom prostředí těch kurzů vznikl i takovej, pro mě to byl jako emocionální domov. Já jsem se konečně cítila někde správně. A v té době já jsem studovala vysokou školu, což je hodně intelektuální svět. Já jsem byla hodně jako na ten výkon, že jo, takže jsem to všechno chtěla mít dobře a hezky a tadada. A ty kurzy pro mě byly takový přístav, kde můžu být sama sebou a kde řešíme věci, které jsou v životě skutečně důležitý. A který nás ve škole neučí prostě. Přesně, a to mi v té škole chybělo, to bylo o intelektu. No, a takže tam já jsem prostě cítila ten svůj domov a když končil můj dvouletý výcvik a mě bylo vlastně líto, že to celý končí, tak mě tehdy ten lektor oslovil, jestli bych mu dělala tlumočnici. Takže já jsem pak následujících několik let tlumočila ty kurzy, tlumočila jsem výcviky, asistovala jsem, což už vlastně byl pak předboj i toho, kdy za mnou někdo přišel a říkal, pojď, uděláme spolu nějaký kurz. A já jsem si říkala, no tak jo, tak já to zkusím. A tak to pak začala vést i sama semináře. Super, wow. Já jsem ani, nebo takhle, podvědomě možná tušila, ale netušila, že jsi si prošla i tím odpojením od těla na té úrovni vlastně toho jídla. A myslím si, že to, co si to sdílela, tak bohužel, myslím si, že tak prostě většina žen s tím bude z 90% naprosto rezonovat. Od toho odpojení od těla, po ten vztah s jídlem, vlastně i po možná nějaký ty vztahy v rodině a i to, že se necítíme možná na správném místě, že se cítíme jiný. Ale vždycky říkám, nejsme ty černý ovce, ale možná ty jednorožci, který akorát potřebují najít stejný jednorožce nebo jiný stádo oveček. A přesně i to s tou školou, jak říkáš, tak to se mnou tak jako úplně vibruje a rezonuje, protože já jsem taky byla úplně v tom mužském principu a dnes vnímám, že vlastně většina škol, pokud možná nejsme na nějaký umělecký, je ten mužský princip, je to racionálno, je ta konzistence, je ten výkon a o to víc nás ženy to odpojuje od té naší cykličnosti a toho těla. A tady jsi řekla hafo věcí, takže pojďme do toho. Mě by tady právě zajímalo, jak vnímáš teďka zpětně to, že jsi vlastně neměla tátu poblíž, když to tak řeknu, měla jsi z něj i respekt, ale zároveň si vždycky očekávala od vztahu, že budou dobrý. Byly to jako nějaký růžový nasazený brýle, že jsi si řekla ne a já to prostě budu mít dobrý, nebo co vlastně ovlivnilo to, že jsi do těch vztahů šla s tím, že ale oni budou dobrý. A zároveň, co tam ten táta jako v tobě figuroval? No, já musím říct, že mě ten táta nechyběl. A přičítám to tomu, že odešel z toho mýho života, když jsem byla tak malá. A vlastně jsem na něj ani neměla dobrý vzpomínky. Jo. Já jsem ho v podstatě jako dobrýho člověka, já jsem ho poznala až zpětně, až když už jsem byla dospělá, až když už jsem měla i vlastní děti. Tak vlastně to byly ty chvíle, kdy on se začal i víc otevírat v těch našich setkáních a já jsem cítila tu jeho lásku, já jsem cítila, jak mě měl rád, já jsem cítila, jak on obrovsky vlastně trpěl tím, že se rodiče rozvedli a on ztratil kontakt se mnou. V té době jsem moc nejela střídavá péče, to bylo spíš jako komu to dítě připadne a takže on si myslím, z toho jeho vyprávění jsem cítila, že on vlastně trpěl tím mnohem víc než já. Já jsem byla tak malá, že on mi nechyběl. A to, že jsem si nějak vždycky dovedla dobře vybrat ve vztahu, já jsem byla velmi opatrná. Já jsem v podstatě nezažila takový ty vztahy ve smyslu jdu do toho po hlavě rovnou. Já jsem ve svém životě měla 3 dlouhodobý vztahy, ten poslední je s mým manželem, otcem našich dětí. A já, když se dívám takhle do historie, tak já jsem všechny ty kluky znala 5 let, než jsme spolu začali chodit. Takže my jsme napřed byli kamarádi, to bylo pro můj první dlouhodobý vztah, druhý i ten třetí. My jsme se vlastně jako poznávali a my jsme se znali jako přátelé. A to v podstatě byla ta moje opatrnost, že
Já jsem byla spíš, že uzavřená v té své skleněné věži, ze které jsem se jako dívala. A jen tak jsem si k sobě něco nepustila. A myslím si zase, že i díky tomu v podstatě ty vztahy byly dobrý, že jsem nešla se otevřít jen tak jako rovnou na první dobrou k někomu. A že jsi si nejdřív vlastně zregulovala ten nervový systém, to podvědomí, že je mi tady bezpečně a můžu se začít otvírat a jít možná tý svý skuliny, že jo? Jo, přesně, no, přesně. A ještě jsi zmínila jedno téma silný, a to ta silná žena. A já tu i dnes vnímám jako hrozně pozitivně to, že my jako ženy můžeme dělat hafo věcí, ale někdy se to může zvrhnout do toho taky toxického. Beru to tak a vidím to i u mamky a u mojí babičky, takový to, že jako si toho fakt nakládají až hodně. To téma silný ženy v tom u tebe doma a možná v té linii bylo to, řekněme, na té hranici zdravá silná žena, která si i dovolí sednout, odpočinout, nechat se opečovat, nebo to bylo takový to, ty těžký záda, že jako dávám si toho hodně? No, moje maminka určitě byla ten tahoun po většinu svého života, ale co bylo zajímavé, že ona jako v posledním vztahu, ve kterém se i po třetí vdala, tak tam ona byla vlastně tou ženou. Jo, že za celou, protože v tom mém dětství a dospívání ona měla několik dlouhodobých partnerů, ale málo kdy ten vztah byl takový jako plnohodnotný, že ona byla vlastně ta silnější a ten vztah nebyl takovej, jako prostě nebyl to ten rovnocenný vztah dvou lidí, kteří spolu žijou a tvoří tu domácnost. Ale to se stalo s tím mým posledním partnerem, se kterým, jak už jsem říkala, se pak i vdala, což byla její třetí svatba, první byl můj táta, pak se vdala ještě jednou, jenom tak jako z rozumu, aby byla úplná rodina, jo, že byla jako ve stresu, že i kvůli mně vlastně se chtěla jako vdát, aby jsme měli tu úplnou rodinu, ale to bylo spíš takový rozumový rozhodnutí. No ale ta třetí svatba, to já už jsem byla dospělá, tak ona si našla muže, který byl víc maskulinní než ona, jo. A to musím říct, že nebylo jednoduchý, protože ona byla opravdu velmi jako schopná, velmi šikovná, spoustu věcí zastala, ale s tím jejím posledním partnerem, tak ona jako úplně změkla a dosedla do té ženské role, jo, kdy najednou ho nechala spoustu věcí dělat. A prostě dosedla i do takového toho, jo, to já vím, že bych si to mohla zařídit sama, ale on to jako udělá líp. A to je hezký. Bylo to i díky tomu, že on je muž s takovou velkou prostě silou. On je opravdu velmi maskulinní muž, takže tam to i naráželo na sebe, jakože tam byly takový ty konflikty, ty třecí plochy, kdy že si jako různě nastavovali ty pozice. Ale ona prostě díky tomu, jaký on byl, se skutečně mohla uvolnit. A on byl takovej ten, že prostě on by pro ně udělal všechno, jo, takový to snesu modrý z nebe, jo, zařídím dovolenou, tak aby se ti tam líbilo, aby si bydlela tam, kde se ti líbí, aby si měla všechno, co potřebuješ, jo, takovej ten, jako měl tam prostě tu maskulinitu v tom, že jako si fakt přál, aby ona byla šťastná a aby rozkvetla. A ona zase mu tam dodávala vlastně tu ženskou energii, takovou tu ženskou výživu, toho ocenění a toho respektu a toho, že mu to tam předá. Takže ve výsledku ona mě, maminka, za ten svůj život jako odžila několik různých vztahových vzorců, ale jinak s tebou souhlasím, že to téma silný ženy je obrovský v dnešní společnosti a já to hodně vidím i na kurzech pro páry, kde právě jako to, čím ty vztahy často trpí, je ta přetížená žena a ten nevyužitej muž, který tak jako trošku vlaje a třeba i ztrácí životní motivaci a žena, která prostě je ve výsledku stuhla z toho, co všechno si naložila na bedra a má pocit, že nemůže přestat, protože by se zhroutil svět. Jo? A to je prostě dnešní jako velmi silný vztahový vzorec a říkám to proto, že to není v podstatě nějaká, řekněme, jako individuální chyba, ale my jsme součástí společnosti a ta společnost je takhle nastavena, i jak jsi zmiňovala, jo, školství
a zejména pak jako studium a vyšší stupně studia, opravdu jsou hodně výkonově, intelektuálně laděný. Takže my to si to neseme jako takovou určitou hodnotu, velmi silnou, kde upřednostňujeme racionalitu a výkon, upozadňujeme emoce, jedeme takový to jako pojď, dej si kafe, dej si Red Bull, přidej na místo toho. Lineárnost, konzistence, že jo, zapomínáme na ty naše podzim, zima, jaro, léto, nejenom venku, ale vnitř každý měsíc, že jo. A já bych to možná jako shrnula tím, že mě se pak ženy ptají, když zjistí, že mají ve vztahu tu přehozenou polaritu, že jo, že jim to nedělá dobře ani individuálně, ani vztahově, tak říkají, jak to mám jako udělat, co mám jako dělat, abych začala být víc tou ženou. A já říkám, no, ono to není ani o tom, co máš dělat, ono je to spíš o tom, co máš přestat dělat. Jo, že tak. To je ta cesta toho odkládání, protože ono totiž i ta cesta toho, aha, dobrý, tak já musím se uvolnit, tak začnu meditovat, jo, a teď to začne vypadat jak nějaký to-do list, který přidá do světa, ještě, jako, takže musím si dát horkou vanu, prostě, jo, jako úkol. A už jenom i ten nový to-do list spirituální stresuje, že jo, a zase no. Je to prostě přetíženost. Právě, no, takže je to, jako za mě je to cesta odkládání, eliminování, odkládání toho, co nejsem já, a cesta určitě uvolnění a cesta potěšení, jo? Že si dám jako prioritu, co potřebuju k tomu, abych se cítila dobře ve svém těle, ve svém životě, sama v sobě a vlastně mít tam to naladění, jako, že to je na prvním místě, aby mě bylo dobře a pak následuje všechno ostatní. A ne ve smyslu nějaký jako egoistický sebestřednosti, že nevnímám nikoho jiného, ale velmi zdravým způsobem, že potřebuju vnímat sebe, opečovat sebe ve výsledku i proto, abych tam mohla být pro ty ostatní, ale jako ten základ, já musím být u sebe doma a musím být ve svém zdroji, abych mohla být pak třeba právě i pro ty děti a rodinu a partnera a pro výkon svojí práce, ale ten základ je, že mě je dobře, jako v sama v sobě a v mém životě. A na tohle dneska ženy hodně zapomínají a chtějí mít hotovo všechno kolem, všechno dobře kolem, ale cítit se dobře, to je ta priorita. Přesně tak a zapomínáme pak na to, že vlastně, jak říkáš, my nemůžeme dávat, když nemáme z čeho, že jo? A když jedeme prostě, když nedolejeme to palivo pomyslný do toho auta a líbí se mi a rezonuju s tím, jak jsi říkala, že není to o tom, co začít dělat, ale co přestat dělat. To je často, o čem mluvím i já s klientkama, že když děláme nějakou změnu, tak není to nutně o tom, že co novýho, jaký nový návyky, ale vlastně, co musíme vyčistit, co musíme zanechat, jako kdybychom uklízeli prostě náš stůl a prostě smetli, protože něco novýho musí mít prostor. A ono často, ono to tam je, jenom je to zakrytý tím bordelem, když to tak řeknu, takže je to takový to očišťování. Pojďme teda do toho, jak, protože jsi zmínila, že jo, mluvíme tady o vztahu k tělu, návratu k sobě, o tom je ta sexualita a intimita. Jak někdo, jako jsi zažila ty, jako jsem zažila já, kdo je naprosto odpojený od těla, v maskulinním prostě nastavení, jak moc je ta sexualita pro nás důležitá, zdravá a co můžeme teda začít dělat, abychom vlastně začali cítit? No já to možná řeknu jako takovým modelovým příběhem. Já kromě toho, že dělám kurzy pro páry a kurzy pro páry, aby jim bylo líp ve vztahu, nebo aby zachránili vztah pro ženy, aby jim bylo dobře v sobě, aby byli šťastní a spokojení sami v sobě jako žena, tak dělám ještě kurzy masáží, výcvik masáží a v roce 2007 jsem zakládala masážní studio, celostní smyslná masáž, takže tam se taky pracuje se sexualitou. No a občas se zkrátka stane to, že tam přijde žena ve stylu, tak já bych chtěla tu vaši masáž, protože já jsem nikdy v životě nezažila orgasmus a trošku jako s tím očekáváním, tak tady teď ho na té masáži chci zažít. Takový žádný nátlak na vás, ale pojďme. No a jako v podstatě to tušení je jako dobrý, akorát ta představa, jak se to bude dít, je jiná, protože ve většině těchto případů, aby ta žena zažila orgasmus, aby zažívala potěšení ve svém těle, tak jak si říkala, potřebuje napřed něco odložit.
Takže je dost pravděpodobný, že ta linka toho vývoje bude, možná na začátku bude ta necitlivost. Možná to bude, že já nevím, po určitou dobu masáže zůstane v hlavě a bude přemýšlet hodně nad věcma odpojená od těla. Ale když ta masáž bude mít určitou délku trvání a ona u toho třeba prohloubí dech, což je něco, k čemu lidi vždycky zveme, aby prohloubili dech, protože dech nás propojuje s naším cítěním, tak je dost pravděpodobný, že se postupně začne aktivovat i to cítění vlivem práce s dechem, práce s tělem, láskyplný dotek, vědomá přítomnost, tak to všechno podporuje cítění. Takže je dost pravděpodobný, že po určitý fázi takového vnitřního mentálního boje, kdy myslím na všechno kolem, nedokážu se soustředit, vlastně mě to ruší, že se mě někdo dotýká, tak pak přijde fáze, kdy se aktivuje to cítění. No a tam bych čekala, že se objeví slzy. Jo? Tam ve většině případů. Možná je tam ještě fáze vzteku, jakože to mě ruší, může to vypadat i tak, jako hraje blbá hudba, prostě, jo? Nebo něco takového, že ruší mě něco venku. Pak zjistím, že to, co mě ruší, že mě vlastně ruší něco vevnitř. A to je taková ta, já tomu říkám, jako vzteklá fáze prostě, jo, jsem naštvaná. No a zatím pak často už přichází ten smutek. Což je velká úleva, když se toho dotkneme. A takže takhle bych viděla ty fáze, jo. Oni můžou souviset s masáží, ale i s nějakým jiným vývojem. První fáze necítím, jsem odpojená, přemýšlím nad věcma, nedokážu se soustředit na to, co se děje, to. Druhá fáze, něco mě ruší, někdo mě ruší, hudba mě ruší, blbý světlo, blbá teplota, já nevím co. Mm-hmm. A to vlastně je ta aktivace toho vzteku. A za tím vztekem je potom zpravidla smutek. A to už je ta úleva. Tam už vlastně přichází ta úleva, protože to je to, kdy dosedám do sebe, kdy se vracím k sobě. A tomu říkám jako fáze čištění, kdy něco odchází z toho systému a my se vlastně navracíme k sobě. To jako když odšpuntujeme tu nějakou pomyslnou žábu na prameni. No a zatím je potom to potěšení. A někdy my tohle projdeme vlastně v rámci jedné té masáže, někdy je to série, prostě víc sezení, nebo je to otázka nějakého dlouhodobějšího vývoje třeba v rámci seminářů. Ale tohle je v podstatě ta linka, kdy to potěšení a radost v těle a ve výsledku i ten orgasmus přichází, až když jsem si dovolila něco pustit. A prostě to je ta cesta. No? Nejprve potřebujeme vyprázdnit to, co jsme v sobě nějakým způsobem naschromáždili a uzavřeli pod poklici. A pak to tělo se uvolní a pak může přicházet to potěšení. A to je v podstatě, já jsem to popsala v rámci té masáže a práce ženy, jo? Ale podobně je to i ve vztazích, protože k nám přichází lidi, že jo, v různý fázi odcizení v tom vztahu. Buď to je to jenom tak trošku a jdou si to oprášit, nebo jsou vyloženě jako na rozchod, na rozvod, jo, jakože si říkají tak poslední šance. A v podstatě jsou v nějaký fázi odpojení jako pár. A tady právě většinou nefunguje to, jenom že jako začneme spolu dělat hezký věci a ono se to znovu spraví. To funguje tak, že začneme spolu dělat hezký věci, to znamená doteky, komunikace, naslouchat jeden druhýmu, otevřít se emocionálně, ale to neznamená, že najednou se hnedka začneme mít rádi. Znamená to, že ve chvíli, kdy začneme dělat ty hezký věci, tak začnou se o to víc vyvařovat ty těžký. Jo? Takový to, co způsobilo tu bolest ve vztahu, co způsobilo ten odstup. Takže se vlastně vlivem, já nevím, lásky plného doteku, vlivem hezký komunikace, vlivem zatancujeme si spolu, se začnou otevírat ty bolavý pocity. A tohle je důležité, aby lidi ve vztahu věděli, protože oni se toho většinou leknou a zase honem zavřou tu poklici nad tím a řeknou, že ježiš, to je složitý. Ale to je čistící fáze. No, takže tam prostě potřebujeme ten vztek, potřebujeme ty slzy a když dovolíme, aby to proteklo, tak i v tom vztahu, to je přesně to, co dovoluje, aby se najednou zase otevřelo srdce a aktivovala vášeň. A jedno jde s druhým, jo? Otevřený srdce a probuzená sexualita, ale je potřeba tam většinou napřed něco vyčistit. Není to jenom o tom, tak uděláme si teď hezký čas a ono to zase bude dobrý. Napřed potřebujeme jako vyčistit a vyprázdnit to, co tam dřív bylo bolavý. A to potlačený, že jo? Ježíš, já tady úplně chci, jo. A tady to, co říkáš o sexualitě, to, co říkáš o vztazích, tak vlastně
Tohle je i život. Ty jsi tady krásně popsala tu polaritu těch emocí a že jedna nemůže existovat bez druhý. Že to samý vlastně přesně, když měníme návyky nebo klientky často jako začnou, že ho něco měnit a už jim je třeba líp nebo začnou dělat ty pozitivní věci pro sebe, ale jsou u toho vzteklí. Je tam ten smutek, je tam nějaký jako triggery a tyhle věci a vždycky právě říkám, to je správně, to musíme pustit, musíme si dovolit cítit, protože to jsme, když jsme emocionálně odpojení, tak jsme to prostě necítili. A krásně si tu popsala i to v těch vztazích a mě hned vyskočila paralela. Já jsem nevěděla, proč dlouho, když mě mamka obejmula nebo i taťka, mě to bylo hrozně nepříjemné. Já jsem byla hrozně naštvaná, jakoby. A říkala jsem si, tyjo, proč jako mě vadí doteky a přitom od partnerů mi třeba nevadily. To bylo, no, obejmi mě, to mám ráda, ale jako od rodičů mi to vadilo. A až zpětně vidím, že je to proto, protože jsem byla, to řeknu na plnou pusu, nasraná vnitřně, ublížená, že vlastně jsem třeba jako dítě nebyla nebo takhle, oni úžasně rodiče milujou blablabla, ale jsou tam nějaké věci. A nemilovali mě třeba tak, jak mým jazykem lásky, jo, mám různý jazyky lásky, takže jsem nevěděla vůbec, proč něco příjemného mi vlastně vyvolává něco takhle úplně, já prostě než ani na mě radši, jo, prostě. Ale tady si to krásně popsala, že vlastně ta polarita, my nemůžeme mít ani tu vášeň a to zrušení, když necítíme někdy i nějakou tu bolest. A to je přesně ono. Takže dovolit si celý to spektrum emocí je vlastně hrozně, hrozně důležitý. Ty jsi načala teda vztahy. Jak moc souvisí a je důležitá sexualita pro vztahy? Protože mě občas překvapí, když slyším, ne teda v mém okolí, ale občas, když poslouchám nějaký podcasty a to, že tam třeba někdo zmíní, že 2 roky s partnerem neměli sex, nebo máme dítě a prostě 1,5 roku jsme neměli sex. A úplně si říkám, aha, tak je to, what going on, jako. Jak moc je důležitá sexualita a jaký vlastně zdravě kultivovat pro ten vztah a co dalšího je klíčový pro ten šťastný, naplněný vztah? No, to, co říkáš, je obrovsky častý, obzvlášť v tom, prostě narodí se dítě. To je tak křehká fáze pro vztah, kdy dochází většinou minimálně u jednoho a často u obou partnerů k takovému hlubokému deficitu. Jo, že prostě jeden i druhý má pocit, hele, já tady dělám tolik věcí, že jo, žena, já nevím, starám se, nevyspím se, že jo, dítě, děti, domácnost. A muž zase má třeba pocit, jak já to tady zabezpečuju, jo, mnoho párů ještě i tady v těch jako tradičních rolích, že on teda v tu danou chvíli je ten, kdo se stará o ten příjem, i když to už se taky mění dost, ale nejlíp se k tomu ještě lupnou prostě nějakou stavbu domu, rekonstrukci domu, no tak to je jako super zátěžovka pro vztah, jo, protože máme rodinu, budujeme hnízdo, a většinou tam dochází k rokům toho, že vlastně jeden i druhý dává sám sebe stranou svoje potřeby a svoje pocity. Takže většinou, když ten barák dostaví, tak se rozvádí. A já musím říct, že tenhle příběh jsem viděla už tolikrát prostě, jak přes kopírák, jo? Že je ten vztah dostane tak zabrat. A samozřejmě to lze spravit, ale je důležitý vědět, že se to děje a být opatrný a co nejdřív začít cítit svoje osobní a partnerské potřeby, protože jsou zanedbaný jak ty osobní, tak ty partnerský. Protože nejsou naplněný osobní, tak jsou zanedbávaný partnerský. Že? Žena, která je vyšťavená, nevyspí se, tak třeba prostě nechce sex, protože je ráda za každou minutu, kterou se může vyspat, nebo nemá náladu na takovej ten sex ve stylu šoupnutí ho tam, protože by si ráda přála víc něžnosti, nejlíp nějaký takový jako asexuální, ňuňání, hlazení, prostě lásky plný, žádný tah na branku, jo. A zase naopak, on se cítí pak v daném kontextu hrozně odmítaný v té sexualitě a pro něj to vlastně v určitou chvíli znamená jako ztráta té lásky, jo. Že ta ztráta sexuality pro muže je do velké míry ztráta lásky. Pro ženu to tak ještě nutně vejít nemusí, ale pro muže jo, je to propojený i s tím, že máme jinou polaritu tělesnou a někdy jsou i takový hezký piktogramy vlastně velmi pravdivý, kde je panáček a panenka a ona má srdíčko v oblasti srdce a on má srdíčko v oblasti penisu. A je to vlastně s takovou jako nadsázkou vyjádřený, ale je to pravdivý, je to ta polarita našeho těla a ten muž se cítí milovaný,
jako opravdu milovaný, až když je přijatý i sexuálně. Samozřejmě, že to platí i pro ženy, jo? Pokud je žena, kterou partner sexuálně odmítá, tak je to taky náročné. Ale pro muže je to vlastně jako ta brána k tomu, aby se cítil milovaný. A tam je právě někdy průšvih, když ty sexuální potřeby nebo ty dotekový tělesní potřeby jsou hodně jiný. Což je třeba ta fáze malých dětí, únavy, a žena velmi typicky potřebuje prostě láskyplnou asexuální péči, která jí pak umožní, aby se otevřela i sexuálně. A ten muž zase, že většinou, když jsou to malí děti, tak to jsou zpravidla mladí lidi, to znamená, on má spoustu testosteronu ještě, jo? Je takovej jako nabušenej a přál by si prostě víc toho sexu a dynamicky a rychle. A tam je strašně důležitý se zastavit a naučit se jako ctít potřebu jednoho a druhýho. Tady někdy zase pomůžou ty masáže. Jo? Já vzpomínám na pár, který k nám před lety přišel přesně v této fázi. Oni měli, starší dítě bylo rok a půl a mladší dítě bylo pár měsíců nebo půl roku. Prostě oni se narodili takhle strašně po sobě. Takže ta maminka byla úplně, že jo? Ta byla hotová. Prostě měla dvě mimina v podstatě doma. A muž byl takovej sportovec prostě, jo, testosteroňák, jako ten by mohl několikrát denně úplně jako přisíle, svalovec. A ona neměla vůbec kapacitu a on byl bezradný, že nevěděl kudy kam. No a je tehdy fakt zachránili ty masáže, kdy oni se jako naučili, že aha, tak ona to chce takhle prostě. A on se normálně naučil, že se jí má dotýkat jako lásky plně, pomalu. Nic sexuálního, žádný prsa, žádný mezi nohy, jo, prostě jako takový láskyplnej pečující dotek a vlastně jí to dodal, protože věděl, že pak i on se dostane na řadu. A ona se naučila masírovat jeho penis, jo, on nepotřeboval hladit po těle, prostě, on potřeboval jako hezkou aspoň teda masáž penisu, hezky ho namasírovat, hezky se vystříkat, aspoň takhle, jo, když už sex nic, protože ten sex tehdy nešel, to bylo jako to už bylo tak jako zraněný, že ten sex jako nešel v tu danou chvíli, ale díky tomu, jak začali pracovat s dotekem a s masáží, tak se oba obrovským způsobem uvolnili a dosytili, jo, protože její potřeba toho láskyplného doteku se začala nasycovat, jeho potřeba, že je vlastně přijatej v té sexualitě, i když to bylo v uvozovkách jenom skrz masáž v té fázi, tak ale prostě najednou byl přijatej jako v té sexualitě a taky naplněnej. No a to postupně začalo tvořit most i proto, že oni později se spolu zase mohli začít milovat a učili se věci k tomu milování a tak dále. Ale je to jako přesně tahle fáze, kterou si zmínila, kdy v tom vztahu dochází k velkému odcizení a potřebujeme zkrátka dát velký důraz na to, co potřebuje jeden a druhý, jako každý sám a současně si pak plnit ty potřeby i ve vztahu v páru. Ale většinou tam musíme být kreativní a zapojit nějakou pomoc, jo? Protože když jsou tam ty malí děti a spousta lidí dneska žije daleko od domova, není tam ta babička, jo? Takže to je prostě, kdo může, tak placený hlídání, sousedská výpomoc, jo? Jako tam je důležitý zapojit kreativitu a pochopit, že fakt nemůžeme žít izolovaně, jako s dítětem v bytě 24/7, ale potřebujeme i nějaký prostor na sebe, jako každý sám na sebe a mnoho žen je vyšťavených tím, že pečuje o děti a mají takovou tu prostě, že jsou mezi těma čtyřma stěnama a dětma a jsou z toho úplně hotoví. Takže tam, i když to třeba nedovoluje ekonomická situace, aby tam přišla nějaká placená výpomoc, tak jo, sousedi, kamarádi, jo, prostě, že jo, napřed budou děti u nás, pak budou u vás, ale je to fakt důležitý si udělat prostor na sebe a prostor na vztah. Tady jsi zmínila, že je důležitý to téma toho, že dřív prostě jsme byli vychovávaný pomalu celou vesnicí a dneska jsme fakt izolovaný a zmínili jsme to téma dětí. Ta sexualita je určitě ovlivněná, že jo, v tomhletom období, ale kolikrát i lidi bez dětí, vlastně ta sexualita tam není zdravá. Co teda je důležitý, aby v tom vztahu byla zdravá, naplněná? Jak vypadá zdravá sexualita ve vztahu? Rozumím. No, hele, zdravá sexualita může vypadat jakkoliv, když to vyhovuje oběma. Jo, a to je důležitý vědět. Tady není nějaká správná frekvence. Jo, pokud je to pro někoho jednou za dva roky a oběma to vyhovuje, proč ne?
Potíž je, že to většinou nevyhovuje oběma, respektive oni tam jako jsou a tolik dalších věcí ve vztahu je dobrých, že oni to vlastně vydrží. Ale je to v podstatě to potlačení té potřeby, což ve výsledku může být časovaná bomba, která se pak může projevit tím, že se najednou objeví v okruhu někdo další, jo, se kterým se to najednou zapne, najednou to funguje, najednou je tam prostě to, po čem v tom vztahu nebo manželství jeden či druhý dlouho hladověli. A to je pak hrozně křehký. Takže když se pak objeví někdo třetí, kdo začne naplňovat tu sexuální potřebu, která naplněná nebyla, a nebo třeba i emocionální potřebu. Pro hodně žen je to ta emocionální jako podpora. Mm. On mě slyší, on mě vidí, on mě vnímá prostě, zatímco ten můj manžel nic. Jo? Mm. Takže ženy jako hodně jsou, řekněme, křehký, co se týká tady toho, že když dlouhodobě mají pocit, že ten jejich vlastní muž je ignoruje, nevšímá si jich, nenaslouchá jim, nevnímá je, a pak se někde objeví nějaký kamarád prostě, který tam dá ten zážitek toho, wow, jsem tady s tebou, naslouchám ti, prostě, jsi úžasná. Tak to je to, kdy se ta žena zamiluje a otevírá se i sexuálně ve výsledku vůči kamarádovi. No a u mužů to jako typičtěji bývá z té opačné strany, kdy, že jo, já nevím, je prostě doma sexuálně zavřená žena, nebo to tam prostě nějak skřípe, nefunguje, až se někde objeví, že jo, nějaká prostě kolegyně, odpočatá, upravená, jo, to je navíc jako velmi nefér, protože když řekněme, máme tu situaci, je tam několik dětí, strhaná maminka a tak dále, jo, a pak kolegyně v práci, bezdětná nejlíp, že jo, prostě dobře naladěná, odpočatá, cizí. Přinese mu ještě kafíčko, zná jeho potřeby, že jo, má ano, na to čas. Ano, přesně, no, pak ještě, to je jako hrozný stereotyp, ale funguje zas a znovu, že jo, pak je tady v podřízené pozici. Jo, ano. Zatímco jeho žena doma je drzá, tak tahle je taková jako milá prostě a má k němu respekt, jo. Takže tam zase najednou se začnou cítit ty potřeby, které doma dlouho, když nejsou naplňovaný, tak máme tendenci tomu prostě podlehnout, protože, že jo, jako když dáš hladovýmu psu buřta před pusu, samozřejmě to nemůžeme tím jako omlouvat, že někdo, řekněme, jako dá svoje manželství a rodinu, protože samozřejmě do toho můžeme vstoupit tím uvědoměním a věci dělat jinak. Ale je důležitý vědět, že ve chvíli, kdy ta sexualita je dlouhodobě nenaplňovaná a minimálně jeden partner s tím není spokojený, jak ty věci jsou, tak je to křehký. A je to časovaná bomba, která může vybouchnout za rok, která může vybouchnout za 10 let, ale s velkou pravděpodobností někdy jako vybouchne. A proto je důležitý se na to podívat dřív a nezametat ty věci pod koberec, nestrkat hlavu do písku a hledat nové cesty. A lidi se toho někdy bojí. A my jako společnost nejsme zvyklí mluvit o sexualitě. A máme jenom takových pár škatulek, kdy to vidíme jako velmi... Ale přitom ty možnosti, jakože těch možností je spousta, že? A já jsem, jak jsem říkala, od 20 let já jsem jako začala i tu sexualitu studovat a doteky a naše prožívání. A i v té říši sexuality je tolik možností, jak naplnit svoje potřeby jako jeden druhýmu a jak se poznat, jak o věcech komunikovat. A to, co se nám zobrazuje jako sex, já tomu říkám konvenční sexualita, stimulujeme se, vzrušíme se, uděláme se, tak to velký části lidí nefunguje nebo nevyhovuje, nebo to vyhovuje, ale jenom po určitou fázi toho vztahu a pak je potřeba zapojit další elementy, kdy já tomu říkám vědomí milování, kde ta sexualita má vlastně úplně jiný charakter, není taková zacílená na tu stimulaci a vzrušení, ale přitom může být velmi vzrušující, velmi naplňující a současně podporuje lásku. A tam je zase důležitý si uvědomit, že i v té sexualitě se zrcadlí to, co se děje kolem. Jo? Takže když prostě muž třeba řekne, nebo nedokáže tu ženu jako vnímat pořádně, ona má pocit, že ji neslyší, že ji nevidí, tak ona se začne sexuálně uzavírat. Pokud on ignoruje její emoce, tak ona začne se uzavírat i sexuálně. A třeba tohle propojení spoustu lidí a zejména mužů nezná a doufají, že budou mít doma ženu, která je taková jako v pohodě, nedělá žádný velký drama a sexuálně je divoká. Jo? A já pak říkám, víš co, když chceš mít partnerku, která je sexuálně divoká,
tak dej ruku do ohně za to, že ona prostě bude divoká i emocionálně, i způsobem, který se ti nebude líbit, jo. Bude občas křičet, občas brečet, prostě bude jako šťavnatá a intenzivní se vším všudy. A ten fígl není v tom, aby ona se nějak srovnala a začala se chovat normálně, ale spíš je to o tom, že ty jako muž se můžeš naučit zacházet s tím jejíma divokýma emocema, jo? Že to je jako prostě surfař, který surfuje na těch vlnách, na toho, aby na ně nadával a říkal, moře se zastaví. A to pak je poznání možná té cykličnosti té ženy, že jo? Mm-hmm. Jo, jo, přesně. A tohle musím říct, že žena, která jako ví, cítí, a ona to cítí, jo, to jako ta žena vycítí automaticky, jestli předtím může být emocionálně otevřená, jestli on jí jako dá. A ve chvíli, kdy zažije, že jo, že vlastně on jí miluje, i ve chvíli, kdy ona nemá ráda sama sebe, kdy je ona sama sobě protivná a on je tam vlastně jako v tom láskyplném přijetí, tak to je ve výsledku i to, co tu ženu otevírá na všech frontách, včetně sexuality. Tady si vlastně zmínila, to je paralela vlastně toho, co si vyprávěla i o svém příběhu, že emoce se prostě musí vyjadřovat a i ta sexualita souvisí s těma potřebama, s těma emocema, když ani nekomunikujeme tohle z toho, vlastně, tak jak to může vlastně být, že jo, zdravý. A mě by právě zajímalo, jak si to ty, protože máš děti, měla s mužem vlastně, jak jste vykultivovali sexualitu během těchto různých fází, že stala jsi se mámou, měla jsi děti, myslela jsi si, že jsi na to připravená, něco tě překvapilo, co jste sami jako dělali, aby jako jste si udrželi vlastně ten naplněný vztah? Tak jako musím říct, že co se týká sexuality, tak ta u nás v podstatě byla živá vždycky a možná se trošku stlumila vlivem těch dětí, ale nikdy se nestlumila úplně, jo. Takže my jsme měli vlastně takový velmi jako živej ten sexuální život i po narození jednoho a druhého syna, ale tak řekněme, že se to jako proměnilo, já nevím, v té formě hlasitosti, jo, protože jsou děti v dosahu a oni s náma vždycky rádi spali v posteli, takže jako ty děti byly fakt na dosah, takže řekněme, že v tomhle se to změnilo, že jsme přestali být tak jako zvukově prostě svobodní. Ale no, já osobně jsem vlastně jako nezažila takový to pozastavení té sexuality, který ale vím, že v mnoha vztazích je a někdy je dlouho trvající. Já myslím, že jako pro mě osobně v podstatě se na vztahu i sexualitě propisuje to, že já jsem do toho pak už manželství šla vlastně připravená na všechno. Jo? Já jsem i první dítě měla v 37 letech a musím říct, že jsem dlouho byla upřímně přesvědčená, že já děti jako úplně mít nemusím, jo? Že jsem od těch svých 20 něco letech dělala práci, která je i mým posláním, takže mě to bavilo. A vlastně jsem se bála, že když budu mít dítě, tak se to pozastaví, ta práce. A to se mi nechtělo, jo? Že jsem si říkala, já přece nechci prostě kvůli jednomu dítěti nebo pár dětem tady přestat dělat takovou tu svoji činnost důležitou pro svět. Jo? A do toho jsem viděla, že ty vztahy fakt jako jsou mnohem křehčí a mnohem náchylnější ke krizím, když se narodí děti. Ať už se to týká každodennosti, anebo pak i sexuality, tak to jsem viděla i díky své práci a současně jsem to viděla i v mém rodinném příběhu. Jo? To byl příběh mámy, to byl příběh obou babiček a u prababičky jedný nevím, co bylo, a u té druhé to bylo to samé. Takže tam vlastně ten vztah jako končil. Když se narodilo dítě, končil vztah. Jo? Je to jako příběh mojí rodiny. Tak já jsem na vědomí i podvědomí úrovni byla velmi opatrná a dlouho jsem žila v tom, že já děti jako fakt nemusím, jakože je to roztomilý se na ně na chvilku takhle podívat, na ty cizí, ale to mi stačí. No a potom přišla taková chvíle, kdy jako hodně, najednou to začalo být v tom poli, jo, že se mě, to už jsem chodila s mým dnes už mužem, tehdy jsme spolu byli jako partneři, jenom bez, ne manžele. No a lidi se nás začali jako hodně ptát na ty děti, ne? Že to bylo takový jako velmi silně v tom poli. A já jsem pak měla
čtení se svojí vědmou, takovou kalifornskou, který občas do dneška volám. V té době, kdy jsem s ní takhle telefonovala, už jsem ji znala asi 10 let. A já s ní řeším různý životní situace, od osobních, po biznis, prostě všechno možný. A ona mi takhle vykládá ty karty a říká, hele, ty tady máš pregnancy cards, jo? Prostě máš karty na těhotenství. A tvůj partner má taky karty na těhotenství. A já jsem si říkala, ježíš, a teď úplně to ve mně takhle jako stuhlo, ne? Prostě by tam naskákalo to, ježíš, to bude průšvih prostě, jo? Jako to byla moje automatická reakce. No a teď mi tam naskákaly ty věci, vztah se zhorší, práce, ježíš, to bude strašný prostě. A tak mě napadlo se jí zeptat, jaký by to bylo, kdyby jsme ty děti měli. Tak ona nám vyložila ty karty na tu možnost, že bychom ty děti měli, nebo dítě. A teď to byly samý dobrý karty, jo? Tam ona říká, to je vztah, to posílí vztah, tebe to podpoří fyzicky, psychicky, tvoje práce budeš pokračovat dál, budeš mít podporu. A teď já tím, že už jsem ji i nějakou dobu znala a věděla jsem, jak ona funguje v tom výkladu karet a ona vlastně, jak ty věci říkala, tak já jsem cítila, že má pravdu. A jak jsem tomu uvěřila, tak jsem najednou zjistila, že já vlastně bych chtěla mít to dítě, že z toho mám radost, s tý možnost, že by se nám narodilo dítě. Tak jdu za Pavlem, že jo, za mým mužem a říkám, hele, Krista říkala, že máme ty karty na těhotenství, ty i já, haha. A on, no tak jo. Tak takhle se narodil náš první syn, já jsem otěhotněla v podstatě okamžitě, jo, to jako opravdu to bylo na spadnutí. A to pak bylo i stejný u Olivera, když my jsme si říkali, tak ještě by se mohli být druhý dítě a taky hnedka přišel, jo. Takže my jsme to měli takhle, jakože jsme zacítili, že to dítě už prostě někde bylo nachystané v poli. No, on čeká tak, a když si konečně řeknou ano, já už tady čekám. Jo, ale jako fakt je, že já jsem byla velmi připravená, co se týká těch možných nástrah do vztahu a v podstatě mě to pomáhalo, ty věci, které já jsem znala z kurzů, které jsem učila na kurzech, předávala lidem. Můj muž vlastně prošel taky jako podobnou školou, prošel našima kurzama, byl ještě u dalších učitelů, takže jako ty věci, které já předávám, tak my jsme oba věděli taky, že jsme do toho nespadli jak slepý k houslím, jakože prostě najednou se ty věci dějou a ty nevíš co a jak, ale byli jsme na to připravení. A ty karty navíc ale měly pravdu, jakože já jsem opravdu pokračovala v práci, měla jsem tam nějakou menší pauzu, ale pak vlastně už jako s Pedrem jsme začali jezdit na kurzy, já jsem ho kojila po přestávkách a můj muž tam byl jako podpora, pak jsme si pořídili asi po roce i jako chůvu a pomocnici do domácnosti, což obrovsky usnadňovalo ten chod všeho. A, takže jako v mém případě, jak se říká, no, štěstí je připraveným, to tam bylo. A to myslím, že je jako obrovský benefit, protože osobně si myslím, že kdybych třeba i s tím mým mužem měla dítě v těch 20 něco letech, což ostatně byla doba, kdy bychom se potkali tehdy poprvé, tak pravděpodobně budeme další jako statistika rozvedených nebo rozvedených párů. Tohle mi připomíná jeden komentář, který jsem slyšela, který říkal, že stejně jako se dělají zkoušky do autoškoly, stejně jako se dělají zkoušky, nevím, ve škole, než vstoupíme do manželství, než se staneme rodiči, bychom měli k tomu něco vystudovat v podstatě. Mm-hmm. A tady to krásně říkáš, že vlastně skrz tu tvoji práci, skrz to, co jsi věděla, že může nastat, skrz různý, možná podvědomě už i stělesněný, že jo, připravenost, techniky, co může tak nějak nastat. Jsi vlastně byla na to připravená a teda i ten vztah jste asi pojali jinak, než možná většina, když to tak řeknu, společnosti, jakože tak se vezmem, dobrý, už jsme prostě svoje, nemusíme na tom pracovat, blablabla, tak začne upadat, neptáme se, nepoznáváme dál, i když prostě člověk se furt vyvíjí a jde to jako z kopce, že jo. Ale tady krásně říkáš to, co vlastně mi paraleluje s tímhle tím, že skutečně jako pojďme se o těch vztazích učit, pojďme se učit o sobě, pojďme se učit o své sexualitě a těle, protože pak nám to může jenom pomoct, jakoby. Přesně tak. A co jako ještě určitě pomáhá nám do vztahu je, že my máme hodně podobné jako hodnoty, takový to hodnotové nastavení a životní cíle.
to vnímám, že je ve vztazích taky velmi důležitý, jo? Že vlastně oba jdou stejným směrem a vnímají, záleží jim na stejných věcech. No a jak říkáš, no prostě už jsme oba věděli, co a jak, i co se týká vědomího milování, nebo pak jsou věci, se kterými pracujeme v té práci s tělem, jako je léčení jizev. Jo? Spousta žen, včetně mě, po porodu může dojít k nástřihu nebo natržení, teď je tam ta zjizvená tkáň, to taky ovlivňuje sexuální prožívání, ale s tou jizvou se dá do velké míry pracovat a vlastně znovu jako obnovit tu citlivost tkáně vaginální a tak dále. Takže tohle všechno pro mě vlastně bylo už samozřejmé, ale jsem si vědomá toho, že pořád jako v tom celku společnosti je to taková okrajová informace, která se dostane jenom k hrstce lidí, že tyhle možnosti vůbec jsou. A nebo že třeba, když žena měla těžký porod, když je zjizvená, když to bylo emocionálně náročný ten porod, že to velmi pravděpodobně zasáhne do toho intimního života s partnerem a že s tím lze pracovat. Jo. A to jsou vlastně traumata, že jo, co ta žena může prožít vlastně. Přesně, přesně. A tohle je velmi, velmi častý, jo. A do toho, to je jako spousta traumat. Prostě kolem porodů opravdu velká část žen prožije určitou formu traumatu, ať už je to prostě jenom takový jakože malý na emocionální úrovni, že z toho má nějaký jako divný pocit, že to nebylo úplně nejlepší, anebo pak i fyzicky, že jako by tam se zásahy do toho těla, které jsou traumatický, a pak je tam třeba ještě navíc zjizvená tkáň, takže tam jako i fyziologicky se to nějak propíše. A tak to jsou i další jako traumata, že jo, různý formy zneužívání, fyzického, psychického, což je taky obrovsky častá zkušenost a většinou, co uděláme s tím traumatem, hodíme na to víko, aby jsme se ochránili. Ale díky tomu se tlumíme, že jo, jsme diskutovaný, nemůžeme naplno se otevřít, naplno žít, takže je to jenom otázka času, kdy to víko potřebujeme znovu nazvednout. A vlastně, když to neuděláme, tak i ten vztah je pak takový plochý. Jo. Mně přijde tady, jak jsi zmínila, že tam můžou být i různý traumata, že jo, i to fyzický, tak v nemocnicích si dokážu představit, že pokud ta žena by se cítila někdy v životě nevyslyšená, zneužitá, tak pokud například jí lékař nerespektuje její přání, tak to je taky trauma, že jo? Protože je to paralela toho, aha, na mém hlasu nezáleží, aha, na mých potřebách nezáleží a zase je tam tato paralela. A přesně. To jsou prostě témata, které je třeba řešit. A je něco tohle, co ty sama řešíš potom vlastně s lidma, nebo no já to, na koho se pak obrátit vlastně? Já to velmi často vidím, že to je přítomný, ať už to vidím skrz ty kurzy pro páry, kde půlka jako tématu je dotek, intimita, sexualita, nebo skrz ty kurzy masáží, kde zase je to o intimitě, sexualitě, vnímání, pocitech, anebo i v těch ženských kurzech, kde taky vždycky dojde na ty traumata. A já chci říct, že ještě to ani, ono to jako nemusí být, že by se dělo něco strašně dramatického. To může být zdánlivě nevinná gynekologická prohlídka, kterou spoustu dívek a žen absolvuje a vlastně má ale taky pocit zneužití. Jo? Ale z hlavy přece vědí, že o nic nejde, že to je normální. Ale na té emocionálně fyzické úrovni jako je tam ta reakce toho uzavření se, oddělení se od svého těla, protože je to takovej, jako řekněme, já nevím, potupný zážitek, nebo třeba i jako fyzicky nepohodlný, fyzicky bolestivý. A tohle chci zmínit, protože to trauma se děje, nám se nemusí stát, jakože já nevím, co jsme prožili, že jsme váleční oběti, nebo že šílený znásilnění, ale může to mít mnohem jemnější a nenápadnou podobu. Tak. Ale ten náš emocionální svět to ovlivňuje taky. Ono to není kolikrát do té formy, ale prostě emoce jako taková je energie a potlačená energie, zastavená vlastně je trauma. A je jedno, jestli je to, že nás někdo znásilní nebo na nás někdo zakřičí, když to tak řeknu, že jo. Ale ta energie může mít tu samou intenzitu a na to nezapomínat. A tady důležitý, co jsi zmínila, je vlastně, že na té mentální úrovni to můžeme nějaký věci vědět jakoby a objasnit si. Ale to je zase kognice, to je ten mužský princip a proto i
jsem často vnímala, že terapie mi v minulosti jako nepomáhaly, protože já už jsem všechno na mentální úrovni věděla. Já jsem věděla, odkud nějaký vzorce pochází, ale dokud nebudeme a pokud jde o návrat do těla, návrat k ženskosti, návrat k vnímání těch signálů, intuici, cykličnosti, úplně všemu, co souvisí vlastně s tím tělem, tak se musí pracovat s tělem, tak se musí pracovat somaticky. Proto i tebe, že jo, začala lákat, nebo si se dala do sexuality, já do somatiky a breathwork tréninku, protože při těchto stavech já jsem poprvé vnímala úplně jako svý ženský tělo a svoji ženskost a tyhle stavy. Já říkám si, teď konečně vypouštit, co jsem věděla mentálně vlastně, jo, a už je to pryč. A je to úplně něco jiného a to je přesně ono. Krátí se nám čas, ale ještě bych se tady chtěla pozastavit na chviličku nad jedním tématem, a to je, ty jsi zmínila nesexuální nebo asexuální vlastně techniky nebo intimitu vlastně, kterou žena potřebuje, tak by mě zajímalo, co si pod tímhle představit. Je to to, že ten muž jí udělá tu kávu, něco pro ní udělá v domácnosti za ní, nebo co je ta asexuální komunikace? Je skvělá předehra, skvělá sexuální předehra pro ženu je, jak říkáš, jako obrazně ta káva. Když bych to měla víc přiblížit, tak je to ten mužův zájem o to, jak se žena cítí. Jo? Mm. Takže když tam ten muž v podstatě dokáže stělesnit takový to cítím tě, vnímám tě, zajímáš mě, seš krásná, to je velký afrodiziakum pro ženu. A v podstatě to může v praxi znamenat tak, že on se jí zeptá, jak se máš, jak se cítíš. A není to jenom zdvořilostní otázka, ale je tam jako skutečně zájem. A když ta žena začne mluvit, takže jí opravdu naslouchá. V podstatě ani on nemusí nic moc říkat. Jo? Že spíš jde o to, že aby si ta žena popovídala, jak se má. A díky tomu, že ona se nějakým způsobem orientuje ve svých prožitcích a on je toho součástí a vnímá to, tak to je v podstatě to, co tu ženu otevírá. Já to popisuju pro vztah, ale zase, když řekněme, žena jde na vaginální mapování, nebo i na tu masáž, jo, vaginální mapování je taková léčivá forma jako návratu k sobě do těla, a tak ta žena prostě má potřebu si popovídat předtím. Ne, že rovnou jdeme na to, ale napřed potřebuju jako říct, proč tady jsem, jak se cítím, v co doufám, čeho se bojím, jo. Takže tahle fáze toho sdílení a to, že mě ta druhá strana vnímá, je důležitá jak v profesionální rovině, tak ve vztahu s partnerem. To, že on je tady se mnou a že mě vnímá, to je afrodiziakum ženský, jo. A pozor, na druhou stranu to není stejný. Ten muž nepotřebuje, aby žena ho stejnou měrou vnímala, naslouchala mu a zajímala se tolik o to, jak se cítí. Jo? Tady my máme jako často odlišné potřeby. Ne, že by muž nechtěl být vyslyšený, ale on potřebuje spíš být respektovaný. Jo? Žena potřebuje být vnímaná v tom, jak se cítí. Takže to je ten první krok. Ten, řekněme, jako skutečný zájem o to, jak se máš, jak se cítíš a vidím tě, vnímám tě. Jo. To nemusí znamenat rozumím ti, protože spousta mužů nerozumí svojí ženě, ale vidím tě, vnímám tě, jo, a jsi krásná. Takže tahle message, když tam jako jde, tak to je optimální. No a pak je tam vlastně nějaká forma doteku, která ještě není rovnou vzrušující. A to může být, ono to může i vypadat tak, že si jako zatancujeme spolu. Jo. Ten tanec totiž plní spoustu funkcí předehry. A to může být i nějaký klasický tanec, nebo salsa, nebo tyhle, že jo, latinskoamerický, kdy v podstatě ten muž tu ženu drží, vede, jo, teď tam jako probíhají doteky, on ji nadále vnímá, aby ji mohl vést, takže to je taky ideální afrodiziakum a do toho se hejbou naše těla, takže když se hejbe tělo, tak se to tělo aktivuje se do radosti, jak se u toho zadejcháme, tak se aktivuje dech. Jo, v podstatě děje se spousta skvělých věcí pro sex i díky tanci. A děje se to, že on je tady se mnou, on mě vnímá, on mě drží, on mě vede. Jo? Což jsou jako zase velmi, řekněme, spirituální elementy pro tu ženu. A pro toho muže pak ale taky, protože on tam může mít to wow, ona se nechá vést, ona je odevzdaná. Což je zase to, co muž potřebuje od ženy cítit v sexualitě. No a od toho bychom pak mohli jít dál k dotekům, který, jak už jsem říkala, můžou být asexuální ve smyslu,
že tam není takový to prvoplánový chci tě vzrušit. Jo? To, jakmile žena vycítí, že jí muž chce vzrušit, tak se zavírá, že když je tam takový to, tak co, tak už jsi zrušená, už můžu, už jsi měla orgasmus, tak tohle, on to ani nemusí vyslovit, stačí, že si to jenom myslí, že na to okamžitě vycítí a vlastně jí to sexuálně zavírá. Takže velká část toho, co se potřebuje naučit muž, že je tam s tou ženou, bez toho tlaku a očekávání, že se učí být v přítomnosti, že se učí jako být s čímkoliv, co tam je, a být jako vlastně v klidu, i když ta žena není vzrušená, aby tam neměl pořád, tak co, tak už seš vzrušená, jo. A to je v podstatě, že se učíme být v té meditaci toho tady a teď. No a ty doteky jsou pak i třeba na místech, který jsou, já nevím, masáž chodidel, hlazení ve vlasech, hlazení tady na těch částech, jo, dlaně, ruce, boky, jo, jako místa, které nejsou prsa a vagína. A pomalu a dlouho a bez tlaku a očekávání. A vlastně dlouho je důležitý, protože i ta ženská fáze, než se žena otevře sexuálně, tak v tom ženském těle to trvá delší čas než v mužském těle. Jo? Statisticky muž je mnohem dřív sexuálně připravený než žena. Ženské tělo se uvolňuje a otevírá postupně. A i proto je důležitý tomu dát ten čas, kdy on po ní jako vlastně nic nechce. Jenom tam je totálně přítomnej, vnímá jí, jo? A tam dochází k tomu ideálnímu stavu, kdy ta žena se začne otevírat a začne jako chtít víc než on, což je úplně optimální, jako to je ten nejlepší, co může být, jo? Že ta žena, když má ten čas a když má tu jeho pozornost a když on na nic netlačí, tak ona se může začít otevírat a otevírá se nejprve emocionálně, že jo, v tom srdíčku, popovídali jsme si, vnímá mě, má mě rád, jo, jako tam je nasycená ta potřeba té lásky a toho emocionálního propojení a skrz to se otevírá ženská sexualita. A pak je mocná, jako pak je velmi silná. Žena je vlastně sexuálně mnohem silnější než muž, což bohužel v té společnosti často není vidět, protože zase žijeme takovou tu mužskou sexualitu, nadkon orientovanou, rychlou, tah na branku, že jo, rychle se vzrušit, rychle se udělat, což v podstatě inhibuje ženskou sexualitu. To si řekla krásně a už jenom ty dotyky, jak jsi zmiňovala, já říkám, mě takhle krásně bylo dneska při masáži prostě. Jo, ty požitky jsou úplně pak jiný. A ještě by mě zajímalo s tím, mi to nahrává trošku do toho tématu, je pravda, že žena je více sexuální v pozdějším věku, anebo to souvisí vlastně jenom v uvozovkách, jenom s tím, že většinou v tom pozdějším věku si tak jako stoupneme víc do sebe, více poznáme, možná tam uzdravíme nějaký ty vzorce s tím tělem a tak dále, nebo je to tak jako i biologicky, že dozráváme jako později v tomhletom aspektu? Já vnímám, že tam je ten aspekt toho dozrávání, no, že to je to, jako, že zraje jako víno, i ta sexualita může zrát jako víno, takže potenciálně žena v pozdějším věku je opravdu jako vlastně má přístup ještě k takový mnohem hlubší sexualitě. Je tam v tom zahrnutý i to duševní zrání, jo? Že v ideálním případě, pokud ta žena neměla nějaký traumata, není uzavřená a tak dále, ale zraje jakoby tím dobrým způsobem, tak ona má i hlubší znalost sebe. A často právě i v tom vyšším věku, v ideálním případě, my nacházíme ten klid v sobě. Jo? Už nejsme tolik ve stresu, aby jsme se líbili, aby věci byly tak a mak. Jo? Jako i tenhle typ zrání může podpořit sexualitu. Takže ono se to děje na té fyzické, ale i na té duševní úrovni. Jde to ruku v ruce. A ten potenciál tam skutečně je, že i sexualita může být pro starší ženy mnohem, mnohem hlubší a ta žena je pak často mnohem taková svobodnější, protože v ideálním případě dozrála do větší moudrosti a do většího sebevědomí, který potřebujeme nějak získat tím věkem, jo? Že tam je ta životní zkušenost zahrnutá a to jí pak dává i tu svobodu být, mít jako hlubší a intenzivnější sexualitu. Mm-hmm.
A ještě jedna otázka, než se dostaneme k těm mým rychlo unleash otázkám na konec podcastu. Ty jsi zmínila, že jste s manželem vlastně adaptovali trošičku zvuk, když jste měli děti. Mě by zajímalo, protože zvuk je něco, hlas, co dlouho se k němu navracím a vnímám jeho sílu a moc, jako jeden ze smyslů i zpřítomňovačů. Jak ty vnímáš zvuk a jaký dopad má, ať už na naší sexualitu, nebo jak prostě důležitý pro nás i jako ženy? Mm-hmm. No, zvuk je důležitý. Zvuk je důležitý i z pohledu uvolnění emocí, což je třeba jeden ze způsobů, jak můžeme uvolnit emoce, které, jak už jsme říkali, jsou žába na pravdě sexuality v blbým případě. Tak je to, že my vlastně se tam můžeme dostat i skrz ten zpěv. Jo, třeba, že jako vlastně tím, jak zpívám a uvolním svoje hrdlo, tak... že to je, jako to je energie zase, ten zvuk je energie a je to vibrace. Takže to, tam je i jako ta fyziologická odezva v těle, když je uvolněný hlas, tak jednak je uvolněná čelist, hrdlo a to zase zpětně uvolňuje i pánevní oblast. Plus to vyjádření toho zvuku je i vibrační záležitost, takže to jako hází vibrace do těla. Zvuk je velmi důležitý, je to jako podpora sexuality a pro různí lidi to může být i různě důležitý. V indiánské tradici kvoduška je třeba taková typologie žen a typologie mužů z pohledu sexuality a u jednoho z těch typů žen je hlas extrémně důležitý a oni ty typy přirovnávají zvířatům a tady ty ženě říkají vlčice a říkají tak proto, že tahle žena, když prožívá orgasmus, tak vydává zvuky, jako když vyje vlčice. A je to pravda, protože já jsem se s tím i setkala u jiných žen, že skutečně ten zvukový projev je takovej jako velmi intenzivní a je to vlastně jako vytí, vlčice, je to takový zvláštní zvuk. A právě je pak potíž, si někdy dělám legraci, že jo, když tenhle typ ženy žije, já nevím, v paneláku a má neurotický sousedy, tak to může hodně ovlivňovat tu sexualitu. Je tam ta stopka na ten hlas. Ale... Pro někoho to může být jako OK a pro někoho to může být naprosto zásadní, aby se uvolnilo to orgasmické prožívání, tak ten zvuk pro někoho může hrát úplně klíčovou roli. A vlastně on je hrozně důležitý pro některé ženy i v tom porodu, že jo? Já vím, že mi mamka vyprávěla, že řekla poznámku a já jsem se úplně zasekla a řekla jsem si, mami, jak tohle jako žena můžeš říct, protože řekla, Ježiš, ta na tom vedlejším pokoji prostě šíleně křičela a to. Já jsem měla bráchu ještě mladšího, když mi bylo 22, takže jsem šla jako dospěla už vlastně do porodnice. Úplně jsem si v duchu říkala, mami, jak můžeš vůbec tuto poznámku jako žena k ženě mít, jenom proto, že ty si ten zvuk nepotřeboval. A pak jsme si jako o tom popovídali a trošku jako pochopili a to, ale vlastně to je i hrozně důležitý podle mě v tom porodu, ne? Určitě, přesně. No, mě tam zase naběhl příběh jiný ženy, která jako tak nějak smutně vzpomínala na svůj porod a říkala, oni mě pak pochválili, že jsem byla potichu. ale ona sama jako vnímala, že to byla blbost, že byla potichu. Že byla ta hodná holka. A jak zmínila tu svoji maminku, že jo, ono prostě často u druhých odsuzujeme to, co si nedovolíme u sebe. Jo. Přesně tak. Přesně tak. Moje máma potřebuje otevřít svý názory. To je přesně ono občas. takže ono to mluví. Super. Tak jo, dostaneme se do poslední fáze podcastu, ale než ti položím 8 rychlo otázek, co pokládám úplně všem, tak by mě zajímalo. Na základě naší konverzace nebo i tak nějak, co cítíš na srdci, je ještě něco, co nezaznělo, co by si dál chtěla sdělit, zkázat a případně i kde tě můžou moje posluchačky, ale i třeba jejich posluchači nebo jejich přítelové najít. Určitě, super. Tak určitě můj vzkaz je, že opravdu vnímám, že je velmi důležitý dát na první místo sebe v tom zdravém slova smyslu, jako pochopit, že to, že se cítím dobře ve svém těle a ve svém životě, že to je normální a zdravý. Jo, a pokud to tak není, tak potřebuju najít cesty, jak se to má stát. Protože to je jako naše rodné právo, aby jsme se cítili dobře, aby jsme se probouzeli s dobrým pocitem,
Samozřejmě jsou někdy v životě těžké věci, těžké období, ztráty, patří spousta emocí, ale ten základ je, že se cítím dobře, že se raduju ze života, že mě baví tvořit a tak dále. Jo, takže tohle je důležitý. No a potom, kde mě ženy můžou najít a s čím můžu podpořit, najdete mě hlavně na webu denisapalečková.cz, najdete mě i na Instagramu, na Facebooku, na YouTube, kde sdílím spoustu inspirace pod mým jménem Denisa Říha Palečková. A ta moje podpora další a hlubší se týká několika základních oblastí a oni se právě navzájem podporujou. Jedno souvisí s druhým. A jak už jsem říkala, já sama jsem začínala vlastně v tom světě jako sexuality a práce s tělem, což vnímám, že je důležitý základ. A to dneska v mojí práci je zastoupený ve výcviku Core Touch, což je 10denní výcvik, který se jmenuje Core Touch, jako core touch. A je to ten návrat do jádra. A to core jako to jádro prostě a dotek, protože pracujeme s dotekem, s masáží, ale je to v podstatě cesta transformace a je to velmi silný způsob návratu do sebe a jako lásky k sobě. To skutečně se děje a je to, musím říct, že to je vlastně ten nejdelší výcvik, nejdelší zkušenost, kterou provázím a že se tam dějou obrovský životní transformace. Potom, co se týká vztahu, kdo potřebujete podporu do vztahu, ať už je to podpora v tom, že prostě cítíte, že jste nějakým způsobem s partnerem oddělený, odcizený, nerozumíte si v něčem, ať už je to komunikace nebo sexualita, nebo prostě cítíte, že už to není tak dobrý, jako to bylo dřív, anebo že to není tak dobrý, jak by to mohlo být, tak bych nasměrovala na retreat pro páry. Víkendový kurz pro páry, kam může dvojice přijet, nebo občas to děláme i virtuálně, že se dá dívat z domova a prožít si to spolu s partnerem a integrovat ty věci do života, protože skrz to se dějou vztahový zázraky. Že jsme měli lidi, kteří byli, jakože opravdu byli v situaci, že říkali si tak, buď to rozvod, anebo tohle ještě poslední možnost. Nebo jsme měli pár, který přijel, protože si je zavolal školní psycholog a řekl, vaše dítě má problémy, ale to nejsou jeho problémy, to jsou problémy jako vás, jako rodičů, takže spolu koukejte něco se sebou dělat, protože váš syn tím trpí. Jo? Tak oni se teda probrali a přijeli na kurz pro páry a to je asi 10 let starý příběh a jsou pořád spolu, mají krásný partnerství. Takže tohle je prostě vztahová podpora. I kdybyste byli vztahově úplně rozhozený, tak vyzkoušejte tohle. Není co ztratit. No a v neposlední řadě, a to je asi taková cesta, která je nejjednodušší jako nastoupit z hlediska, já nevím, času, není potřeba čekat na nějaký termín a je možný se účastnit z domova, tak to je kurz Láska je tvůj zdroj, což je velmi silný návrat k sobě v tom láskyplným jako vnímání sebe. A je to, jak už jsem říkala na začátku, taková cesta jako odlupování a odkládání toho, co způsobilo, že jsme se sami sobě vzdálili. A je to velmi hezká a hluboká transformační cesta, kde i léčíme vztah s maminkou, vztah k vlastnímu tělu, kde se učíme vnímat svoje pocity. A je to něco, co se dá absolvovat za měsíc a dějou se velký změny díky tomu. Super, super. Tak všechno určitě nalinkujeme a kdo cítí volání, tak prostě mrkněte a přidejte se do nějaký svý evoluce. No a pojďme teda do té poslední části podcastu. Já na tebe mám stejně jako na všechny pár rychlých otázek, takže vůbec ničeho se nebojí, jdeme na to. První, když se řekne unleash, neboli vypustit se, co si představíš? Já si pod tím představuju takový jako uvolnění vnitřní síly, takový skoro jako ohňostroj. Takový uvolnění vnitřní síly, vnitřních zdrojů, vnitřní tvořivosti. Super. Co by si chtěla, aby se vypustilo do společnosti, abychom si kolektivně uvědomili? No, za mě určitě... Myslím si, že velmi důležitý je to téma laskavosti. Laskavosti vůči sobě a z toho pak ten další krok je i laskavost jeden vůči druhýmu. Super. Třetí otázka. Bez jakých 1 až 3 věcí, návyků nebo rituálů se tvůj den neobejde a my se tím můžeme třeba inspirovat? Tak mě tam napadá můj oblíbený rituál je kafičko. Já mám ráda dobrou kávu, jako dobrou kávu, prostě musí to být dobrá káva.
A to musím říct, že to mě jako ovlivňuje i jako v dobrém slova smyslu, že když někam cestuju, tak se dívám, jestli se tam někde v blízkosti dá koupit dobrý kafe. A to je vlastně pro mě i taková chvilka tvořivosti, protože já u toho kafe ráda tvořím, jo? Takže to je pro mě chvíle, kdy otevírám počítač a začnu se věnovat té svojí práci tím způsobem jako na dálku, že něco vymýšlím, něco organizuju a tak dále. Tak to je takovej, dá se říct, každodenní rituál můj, většinou raní. No a co ještě mám jako rituál? Mazlení s dětma. A my jsme velmi dotykoví a děti pořád ještě jsou hodně dotykoví a tulící, takže takový to jako přitulení po ránu, přitulení večer, nebo občas za mnou syn přijde a říká, mami, pojď se přitulit prostě, takže se jdeme spolu přitulit. Tak tohle jsou pro mě moc hezký chvilky. A co ještě je pro mě? No a potom po ránu dělám takovou meditaci, která je pohybová, ale současně je to i mentální naladění. Trvá to 5-10 minut, ale to je taková část mojí každodenní rutiny. Super. Pojďme dál. Čtvrtá otázka. Jedna knížka, podcast nebo zdroj informací, který ti buď změnil život, nebo v poslední době jen tak natchnul? No určitě myslím na knížky v první řadě a těch je teda spoustu. Ale zmíním jednu, která je jedna z prvních a to jsem vlastně četla v 90. letech ještě jako teenager. Knížka od Napoleona Hilla, Myšlením k bohatství. To je knížka, díky ní moje maminka začala podnikat tehdy. Jí to dodala jako tu, no tak to muselo být na začátku 90. let, no jako 90. rok nějaký. Takže ona díky tomu začala podnikat, že ona začala podnikat 91. No a mě to vlastně víc ještě podpořilo a otevřelo ty horizonty v tom, že jako co si vymyslíme, to můžeme naplnit. Že to je opravdu o tom, jak to máme nastavený v sobě, ve svý mysli a ve svém prožitku. A tak pro mě to byl další takový velmi silný otisk toho, že můžeme dokázat všechno, co chceme, když si k tomu jako zajistíme ten správný přístup. Síla myšlenek, že jo, a záměr. Super. Pátá otázka, jaký jeden předmět nebo téma by si zařadila do škol? Co tam prostě chybí? Vztahy. Vztahy. A to znamená vztah k sobě a to vnímavost vůči sobě, respekt vůči sobě, vztah k sobě ve smyslu sebepoznání, přijetí vlastních pocitů. No a z toho pak plynou i ty vztahy k druhým. Přesně tak, protože všechno je reflexe nás, že jo? Česká otázka, co by tvé mladší já řeklo tvému dnešnímu já? Takže malá Deny, kdyby se teď na tebe podívala, co by se řekla? Mě tam napadá, dobře jsi to udělala. Super. Mně se tato otázka vždycky líbí, protože často padne nějaký wow, zvládla si to, nebo překonala to, nebo dobře ty a prostě taková pochvala, to se mi líbí. Sedmá, co ti přináší v poslední době nejvíc radosti? Hodně radosti mi přináší děti. No, klukům je teďka 7 a 9 a za mě je to takový krásný věk, kdy pořád jsou ještě děti a současně jo. Už jsou samostatnější v mnoha ohledech a dá se s nima mluvit o spoustě věcí. Si to velmi užívám. Super. A je to takový zajímavý věk, kdy mají i takový jako hloubavý, hluboký otázky. Já mám vlastně synovce i bráchu, kterým je 9 let a občas jako sednu na zadek s tím, co se mě zeptají. A já úplně, to jako ti přišel download z vesmíru, nebo si říkám jo. Úplně, jo. Je to takový sranda věk. A poslední otázka, co vypouštíš do světa teď, nebo se chystá? Tak já se chystám vypustit a to bude ještě chvilinku, tak v únoru budu provázet kurz Jak žít své sny, a což je v podstatě taková ta jako sebereflexe, kde jsem v životě, co chci žít, na čem mi skutečně záleží a jak si to naplnit. To je téma, se kterým pracuju od těch 90. let, dá se říct, na té osobní rovině a později profesní. No a potom nejspíš v březnu chystám takový roční provázení pro ženy. Taková hodně celistvá cesta, která bude na dálku.
A kromě toho ještě dopisuju druhou knížku, takže, ale takže máš toho hodně. Mám toho hodně a to je prostě, vždycky si říkám, musím to zredukovat, musím se vždycky soustředit jenom na jednu věc. Tak to je to, co mi nejde. pořád se soustředím na spoustu věcí najednou. To mám takový návyk, jako je to hodně v mý povaze. Ale dokončuju knížku, která bude o tajemství lásky k sobě. Ta první byla Tajemství šťastných vztahů, ta vyšla před rokem. A teďka se chystá tajemství lásky k sobě. Super. Tak jo, tak my se na to budeme těšit a určitě ostatní se na tebe můžou odkázat skrz vlastně link v popisku. No a já ti moc děkuju za tvůj čas, za všechno, co jsme tu probrali. Určitě si myslím, že to není naposledy, protože to jsou témata, do kterých prostě můžeme hloubat hlouběji a hlouběji a dál a dál. Takže ti děkuju za tvůj čas a vy, co jste poslouchali, tak určitě nezapomeňte označit, sledovat a těšit se na další epizody. Takže děkuju, Deny. Děkuju za pozvání a děkuju všem, že jste tady s náma byli a poslouchali. Tak se mějte hezky a nezapomeňte se vypustit a tentokrát do sebe, zpátky ke své sexualitě a do svého těla.